Ahoj, dobrý den, je tedy další týden živě s Davidem. S Kubou, s Cardboardem. A s tématem, které je jasné. Google I.O. Tak jsme si nastavili téma, ale upřímně moc nevím, o čem se budeme bavit, protože když jsem to tak sledoval, byla to ohromná nuda. Já myslím, že nebyla až taková. Byla to dvouhodinová přednáška nebo dvou a půlhodinová přednáška. Já jsem si udělal asi 50 poznámek během 50 sledování. Poznámek? Ano, očkrtával jsem si, jestli jsme správně odhadli, co na EU bude představené. Já mám pocit, že jsme se opravdu drtí ve většině případů zhodli. Já jsem tak 50krát zívnul, ale... To bude o tom, že si právě předtím četl to živě, takže už tam nebylo pro tebe žádné překvapení. Aha. Jsme ti všechno řekli dopředu. No nevím. No, dozvěděl jsem se například, že tedy bude nový Android, to se čekalo, ano. Že bude Android M, bude začínat na písmenko M a zatím je tedy vývojářská verze k dispozici. Přesně, tak. Čekal jsem nějakou nálož novinek, ze kterých se posadím na zadek, respektive aspoň nějakou jednu takovou inovaci, která bude nějak dál, která bude trošku experimentální, kde jako zase bude něco jako novýho, jo? Překvapujícího aspoň trošku, no tak nic, no. No na tvůj telefon se Androidem bez tak nedostane, když na něj tak koukám, tak proč? Čili tebe to tak trápit nemusí. Já bych řekl, že Android M, ale upřímně řečeno jako všechny předchozí Androidy jsou prostě přirozenou evolucí. Ono upřímně řečeno, žádná revoluce nebyla ani v Android L. Dobře, přišel tam nový materiál design, ale tak materiál design je taky v podstatě jenom evoluce předchozího designu. Ale takže... jako taková, jako jo, něco většího, no, něco pořádného, jako předchozí... něco, co stojí za to pojmenovat ten Android jako novým názvem, ale teďka tady máme takový drobnosti, až tak malý drobnosti, který teda si myslím, že by za to ani nestály. Tak si to zrekapitulujeme. Konečně no. Google zapracoval na... práci správy aplikace. Ano. To bylo něco, co tady hromada vystrašených lidí strašně dlouho kritizovala, že byla nějaká fotografická aplikace, která měla třeba přístup k kontaktům, třeba z nějakého naprosto racionálního důvodu, anebo to byl opravdu nějaký škaredý software, který tam něco chtěl krást. Nyní jsou práva zcela selektivní, čili ty se může rozhodnout, které konkrétní právo... Takže já to zakážu, ta aplikace pak spadne, protože nebude mít ten přístup. Ne, ta aplikace, když bude chtít použít třeba, když, dejme tomu, ta fotografická aplikace bude chtít použít přístup k těm kontaktům, tak vyjede systémový dialog. Pozor, tahle aplikace chce tato práva přidělit, nepřidělit. Můžete si to srovnat třeba, když máte prohlížeč a přistupujete přes HTML 5 k webové kameře, tak tam nahoře vyjde proužek. Mám přistoupit? Ano, ne. Když dáte ne, neznamená to, že prohlížeč spadne, jenom ta aplikace nemusí být plně funkční, ale jo. Takže já si myslím, je to evoluce, která pomůže reálně lidem v brzké době. Není to nic futuristického, dobře. A všichni se teď stanou odborníky na ty aplikace a nedojdou jim třeba takový základní spojitosti, jakože právě tady, jo, že třeba můžeš sdílet, tady, já nevím, nějakou fotku přes kontakty a proto je tam ten přístup. Ale oni teď jako, Google to připomene, já chci sdílet fotku, ale potřebuji toto právo. Dáš mi ho? Ano, ne. Takže já si myslím, že ta edukace právě tam, že to je mnohem transparentnější, než to posud, když bylo nějaké obecné právo a člověk si přesně nedokázal představit, k čemu přesně to právo tam slouží. Že to je jedna věc. Druhá věc, vydrž baterie pomocí systému sledování otřesu telefonu. Pade, že bude telefon v klidu v noci nebo někde na stole, tady dejme, nehýbe se, tak se utlumí procesy na pozadí. Technologie. Já si říkám, když jsem to viděl, tak si říkám, pro boha, to už tam dávno není. Taková elementární základní věc, o které jako jsem jako přemýšlel dávno, nebo jako teď to je snad úplně jasný, jo. A ne, oni tohle to teďka jako když tam máš telefon. Tam není ještě věcí. Jako a tohle to má jako být v roce 2015 teda řešení jako dlouhé výdrže baterie. No tak jako fajn, vydrží to díl asi, no tak dobře, ale aktivnímu uživateli to stejně jako nic nepomůže, protože přes ten den, kdy to opravdu používáš, nosíš, koukáš, tak stejně to vybiješ a v noci je to stejně na nabíječce, takže je to úplně na nic. Jasně, ale teď jsme v práci, tak máš telefon někde na stole, nemáš ho v kapse, takže nehýbe se furt. Že? Takže já si myslím, že by se tam něco ušetřit dalo. Ale něco říkám, jo, ale je to opět, je to evoluce, která prostě rychle pomůže. Reálně někomu. Potom máme tam konečně nativní podporu fingerprintu, který tady doposud měl jenom Samsung a ještě někteří další. Teď už máme přímo nativní podporu zabudovanou do Androidu, takže SDK, respektive APIčka, a budeme to používat třeba pro další novinku, a to Android Pay.
No, tak dobrý. Ano, Google vzal svůj volit, přejmenoval ho na Pay, aby... aby aspoň trošku mohl konkurovat Apple. Ano, myslím si, jako, že... Stejně jak s tím letím, tak se musel trošku poopičit a něco dohnat. Dobře, no, tak jako fajn, ale tak jestli zrovna tohle to jako s tím udělá díru do světa, no, tak když no, se mu to nepovedlo tom... doteď s volitem, tak se mu to nepovede ani s novým názvem. Právě to chci říci, co se týče toho rozšíření, ano, prezentéři se bavili jenom o obchodech v Americe. Na druhou stranu na jednom ze slajdů bylo vidět, že Pay chce prosazovat i karetní asociace Mastercard a Visa. A to jsou přece jenom už globální. Nejsou žádné americké platební karty, ale prostě ty naše, které nosíme ve svých peněženkách. A už z minulosti víme, že Visa a Mastercard hodně jdou do NFC, že jo? A kor v České republice, kde už dneska máme díky našim NFC kartám všechny platební terminály s podporou NFC, takže my jsme jako kdyby trh dělaný na takovýhle pilot. A je mě strašně líto, že třeba to nenapadlo nikoho v Mountain View, poněvadž Mastercard i Visa ti řeknou v tiskové zprávě, chodí nám poměrně často, že opravdu Česko, Slovensko a myslím, že ještě Portugalsko nebo některý takový středně velký trh jsou takovými lídry, co se týče používání NFC plateb. Jo, no. Tak jo, jako u nás je NFC na tisíc obyvatel používá rozhodně víc než třeba ve Spojených státech. Jo. No a pak tady máme další novinku, jakože se ti budou linky z aplikací otvírat v takovém jakože prohlížeči vnořeném do té aplikace. Ale to, když jsem tam viděl, tak jsem si říkal, to je snad poprvé, když se Google inspiroval v Internet Exploreru. Poněvadž to jsou, ty to jistě miluješ, to je ta funkce pinned sites, že máte třeba živě stránku, živě si pinnete do hlavního panelu a ona se obarví. A je taková jako, přebírá ten styl toho našeho média. No prostě, a to je v podstatě všechno, jo, takže když jako si tak vezmeš, tak takový to třeba loni jsme čekali jako docela nedočkavě na to L-ko, jakože jo, bude něco novýho, tak už nám to šupněte do toho telefonu, no teď není na co čekat v podstatě. Upřímně řečeno, loni byl jenom materiál design. Ale tak jo, ale aspoň, ale i ten design, tak dobře, byla ta stránka designová, ale i ta stránka designová jako tě motivovala teda k tomu jako dobře, ale být zvědavej. Tady ano, nejsem ale ani materiál design nebyla revoluce, jo, to byla taky jenom evoluce předchozího. Ale jo, ale nějaká podstatná, nějaký pořádný krok, kvůli čemu si ten Android zasloužil nový písmenko. Teďka tady tohleto to mohli jako přidat nějaké setinkové verzi a no tak, jako tak dobrý. Dobře, no. Ale tady k tomu musíme přičítat ještě balík Play Services. Víme, že všechny API, to znamená ty technologie v tom telefonu, dneska Google se snaží zabalit do balíku Play Services. Některým vývářům to vadí, některým ne. Ale ten Play Services, který je dneska v nové verzi, tak nabízí právě v rámci Android M hromadu nových technologií. To se dočtete na Android for Developers blogu a těch novinek je tam opravdu mnoho. Jo. Takže já bych to až takhle... A jak jo, tak pro vývojáře tam něco je dobrý. No. No. Ale tak pojďme dál na Android Wear. Tam bych to... třeba řekl, že tam nebyly novinky naprosto žádné, no, poněvadž všechny, které byly představené, už víme dávno dopředu, byly opravdu... Ještě větší nuda, než vlastně byla předtím, to tak nově si myslel, můžeš dělat na hodinkách smajlíky, tak jako na Apple Watch, tak dobrý. Ano. A... tam jsem čekal třeba nový device nějaký, nebo nějaké posunutí té platformy, tam si, ano, tam to bylo zklamání. No a pak teda tady máme Brillo, což... Ano. Je taková věc, ano, pro ten internet věcí, kde teda v jádru není zase nic novýho, to je jako přejmenování Android Home, nebo jak se to jmenovalo? Android at Home. At Home. A teď jediný co, takže teda se tam snaží udělat nějakou takovou univerzální komunikační platformu, na které by všechny ty věcičky mohly tak nějak komunikovat, ano, vyměňovat informace. Ano, nejenom ty s tím brýlem, ale v podstatě jakýkoliv, poněvadž je to textový JSON, když se podíváte na ty slidy, takže... Jo, tak tohle to je věc, protokol. Která ano, na Google IO patří, ano, která teda mě přišla zajímavá. Ano, ale hlavně, neřekl bych, že to je úplné přejmenování, poněvadž Android at Home, to byla iniciativa z roku 2011, ale jenom iniciativa, spíš takový cíl, že chce Google dostat Google do našich domácností, do internetu věcí. A my jsme se ještě ptali včera, před začátkem IO, jestli tady něco udělá konečně v tom internetu věcí Google udělal Brillo, ale podstatně je to, že tentokrát už to není jenom nějaká iniciativa, že bychom to chtěli, ale Q3, Q4 se to dostává na trh. A bude tam předpokládám nějaký tlak opět konkurence vůči Apple, který podobnou iniciativu vlastně představil loni. Ale taky za ten rok se nějak moc nepohnul nikam, jo. Takže tady má teď Google příležitost, aby všechny ty chytré žárovky a ledničky a všechno komunikovalo skrze jeden
univerzální protokol, který bude multiplatformní, ano. Čili Apple, Google, všichni. A může to používat to Brillo, je to ten Weave? Ne, Weave to je ten, to je ten protokol a Brillo je ten velmi silně ořezaný Android. Možná to s Androidem ani nemá nic společného, ale používá to některé rutiny. Že mě více vědět, přijde víc zajímavý ten Weave, jakože se teda na to může zabalit jako opravdu více aplikací třetích stran a podobně. No. Ale tak to Brillo je zajímavý, poněvadž tady ty operační systémy pro IoT se teď snaží dělat vlastně skoro všichni. Intel to chce. ARM, ARM chce taky. Jo, ale to jsou fakt už systémy fakt pro ty žárovky. Přesně asi do žárovky Windows 10 instalovat nebudeme. Ale třeba to Brillo... Můžeš to instalovat na Raspberry Pi. Tak to už je jedno v podstatě. Žárovky z Windows, to je dobrý, ale to jsme trošku odpočívali. Ale jo, jako... Takže dobrý. Tady máš tu svoji futuristickou věc. No, jedna tam byla. No, protože potom se to zase jako, že ta přednáška pokračovala na Google Now, jako tak si říkám, tak co nového, a ono zase v podstatě nic moc nového. Tam jako, že teda se to možná naučí nějaké nové věci, ale zase to tam ukazovali na nějaké případu, že teda ti to ukáže tu letenku a že tam... Americká konference, americký trh, bohužel. No, a nevím teda, ale pak tam teda bylo ten, jak se jmenuje, Google Now Tap. On Tap. On Tap. A, tak to mě přišlo teda jako zajímavý, že teda jako teda ti to teda sejme vlastně ten kontext těch aplikací a říkám si, to zase bude těch jako lidí, kteří si uvědomí, aha, on mě vlastně teďka Google vlastně kompletně přečte, co tady mám otevřenýho, že jo, všechno si to samozřejmě schroustá, vyvodí kontext, všechno si to uloží k mýmu jménu a všechno. Zase bude o mně vědět daleko víc a bude ty, teda bude ty informace tahat z aplikacích třetích stran a podobně. Ano. Protože, že jo... To je všechno, co říkáš, že naprostá kontakt. Pravda, ale je tam to on tap, což znamená, že to je on demand, na vyžádání. Ano. Bude to skenovat pouze v případě, že ty chceš, aby to oskenoval, aby vyplivnul nějakou odpověď, jo. No, tak jako... nebudeš jít, tak to v životě nepoužiješ tu funkci. Ale prostě dojde ti mail, bude tam nějaká zmínka. Jak tohle to bude fungovat, mám pocit, že to nebude, jako, že na té prezentaci tak ukázali pár modelových příkladů. Tam ukázali třeba ty filmy, což si myslím, tam to bude fungovat naprosto bez problému, poněvadž tou databází, která zkoumá ten kontext a co vlastně je obsahem, to není nic jiného než knowledge graph, který dobře znáte z vyhledávače. To je úplně ta stejná identická technologie. Takže to, co funguje ve vyhledávači, když dáte třeba Titanic do vyhledávače, tak vám tam vpravo vyjede Titanic, nějaký výcud z Wikipedie, obrázky. No ale ten Titanic musí, jako, že jo, musí nejdřív pochopit, že teda jako něco teda tam v tom e-mailu, nebo jo, ano, si ano. Píšeš o tom Titanicu a že je to teda film a že teda jako nestuduješ, já nevím, loď a historii a podobně. Takže jsem zvědavý, jak tohle to bude fungovat, to pochopení kontextu. No tak tady bych se nebál, že to bude opravdu spíše primitivnější u nějakého dalšího textu. No ale taky ještě věc, jestli to bude fungovat v češtině, že jo, tady tohleto. Jsem takovej trošku skeptický, že tohle to bude takovej výstřelek jako Google Now samotné, které teda nevím, ale... Že by to bylo nějak extra použitelný. Já bych právě řekl, že tady ten OnTap může být paradoxně jako lepší než ten klasický Now, který je někde v pozadí a sám rozhodne, když tě o něčem informuje skrz notifikaci třeba, nebo pak, že se ho aktivně nezeptáš. Ale tady je to prostě fakt Now na vyžádání. Teď zrovna chci použít Now v téhle aplikaci, tak prostě swipenu z dola a je tam ten OnTap, jo? Jo, není to takový, že čekám, jestli náhodou je Now zrovna chytrý, že na mě nějak automaticky zareaguje. Takže mně se právě líbí to, že tam je to tvoje vyžádání. Já teď chci aby nám něco zjistil. No, uvidíme, no. Pak tady máme Google Photos. Novou funkci nebo službu, kterou jsme docela čekali, protože víme, že tady že byly webové alba Picasa, potom se to integrovalo do Google+, a lidi nadávali, nepoužívali to, a teďka už byly rumory několik měsíců zpátky, že teda Google připravuje novou samostatnou službu na fotky. Takže všichni Picasáři, kteří používají ten starý software nebo tu starou službu, která teda ještě nějak dosluhuje, se těšili, jak teda dostanou novou službu, ale myslím, že nadšení nebudou, protože v podstatě je to Google Photos z Google+, teda vytažený na vlastní jako poddoménu, ale to provázání tam stále je, funkce stále tak nějak primitivní oproti Picase, všechno se to snaží být jenom automatizované a no, nevím. No, alba vytvářet můžeš. No, jak alba vytvářet můžeš, ale je to prostě vytrhnutý současný foto z Google Plus, teda na samostatnou. Ano, ale přesně vylepšený, no. Trošku. Jako o trošičku. Co tam, mně se na tom líbí dílčí funkce. Mám hromadu výtek vůči aplikaci jako celku, protože jak přesně říkáš, já jsem teda
předpokládal, že Fotos bude naprosto samostatná služba, jako dřív Picasa ve Albums, což není. Fotos je vaše soukromé úložiště na fotky. Je to něco jako Dropbox na fotky. Jsou to vaše fotky, ale není tam jako, že řeknu Pepíkovi, podívej se na moji Google Fotos adresu a tam najdeš seznam Michal. Takhle to nefunguje. Na to potřebujete buď ten Google+, kde je vlastně ta veřejná, protože máte ten profil. Na Google Fotos nemáte žádný veřejný profil, to je vaše soukromí. A pak, když chcete sdílet ty fotky nějak dál, tak musíte buď vytvořit konkrétní album a pro něj vygenerovat link, což nebudete dělat pro 50 jednotlivých věcí, a nebo ty fotky musíte mít zároveň teda, nebo musíte mít ten svůj Google profil, kde řeknete Pepikovi, běž na plus.google.com/Pepik a tam uvidíš záložku fotky a tam máte ty fotky, které máte i na tom Fotos, je to jedno a naraz. No. Takže tady s tím mám trošku problém, že jsem myslel, že tam bude ta prezentační vrstva, že budu mít prostě fotos.google.com/Jakub Čížek a tam budou nějaký ty moje alba, ten veřejný přístup pro všechny. To tam není. Takže s tím mám problém, ale líbí se mě, říkám, některé chytré funkce automatické katalogizace. Třeba otevřel jsem ty Fotos, klipnul jsem na vyhledávač a tam mám rozřazený fotky, že jsem byl tady v městech. Takže geografické řazení, všechny města, kde jsem byl a tam ty fotky, ať už jsou z jakýchkoliv alb, prostě zhrnutý do všechny. Ale je to pro mě, je to pro mě, aby se to mělo orientovat. Tak jakože to teda umí rozeznat objekty. Jako objekty, tím pádem je vylepšený vyhledávač. To by prý nefungovalo. No, mě to nějak nefungovalo, já jsem zkoušel vyhledat jako fotky s plážema, nenašlo mi to žádnou, přitom tam nějaký mám, tak já nevím, jestli to nebylo zaindexovaný, no prostě to nefunguje. Pak je tam takový guláš v tom, jako že ti to tam hází vlastně fotky z příspěvku na Google+, takže když tam jako vložíš nějaký obrázek, prostě, že jsi ho našel někde na webu nebo něco si screenshotnul, jo, a podobně, tak se ti to motá do tvojí privátní jako fotogalerie. Je to takový pišmaš. Jo, je to zase to cílí, no, na to, že ti to veškeré fotky z telefonu, z tabletu a všeho vezme, dá na jednu hromadu a pak jakože k tomu přijdeš a Google ti to automaticky nějak rozstřídí, anebo když to na něco zadáš, takže si to z toho něco vyfiltruje. Tenhle ten přístup, já nevím. No, no ano, oni pracují s tím, že opravdu lidi asi, že lidi nedělají... Že inteligence těch robotů je důležitější než tvoje, což nemá takto fungovat, že jo. Jako já pak, když se rozhodnu, že svoje fotky třídím striktně do alb, já třeba takhle fotky prostě střídím posledních 15 let a budu takhle dělat i další 15 let, nehledě na to, jestli tam bude 50 robotů, který si budou myslet, že jsou chytřejší než já. Čili ano, v tomhle já třeba se s tebou souhlasím, že Google třeba generuje příběhy, které už oznámil dřív a ty příběhy jsou součástí tady tohoto a ty příběhy jsou naprosto dementní, poněvadž za ten rok mě Google nevygeneroval ani jeden použitelný příběh, jo. Byl jsem na leteckém dni v Ostravě, to byly akce Dny na to. Tak jsem založil album Dny na to, tam jsem uložil pouze fotky z těch Dnů na to. A pak bum, objevil se mi tam nějaký příběh, ten příběh se jmenuje Night at Petřvald. Byl jsem někde v noci v Petřvaldu a to je ten... Jo, takže ano, tady naprosto souhlasím, že je ta automatika. Mně se líbí automatické řazení tam podle těch míst a to, ale tady tahle, když ti roboti si myslí, že jsou chytří, ale jsou úplně hloupí, tak tady mě to samozřejmě taky nevyhovuje. No, je to takový, že to prostě pro pikasáře neznamená v podstatě nic nového, no. Nějakou naději na přechod. Potom se tě tady jako zalíbilo nejdřív oznámení, že teda je to nově neomezená kapacita, že fotky do 16 megapixelů a videa do rozlišení 1080p budou prostě tam uložený a nemusíte se starat, kolik jich tam máte. Načež člověk to zkusil a zjistil, že to není zas tak neomezeně, jak by to jako mohlo být, protože ty fotky projdou komprimací a Google si je zmenší, že zkomprimuje podle svého uvážení. Takže pokud je chcete zachovat v originále, tak si musíte to tam zaškrtnout a jde to, naštěstí to jde, ano. Ale pak už to není neomezeně, pak už se to ubírá z kapacity vašeho Google disku. Ano, takže ano. Ale aby jsme byli spravedliví, tak na klasickém starém, na starých fotkách, tam ta bezplatná kvota byla, myslím, na ty 2000x2000 pixelů, takže teď je prostě větší. Dvojnásobná ne, ale prostě výrazně zvětšená. Ale já třeba na Google Plus, na respektive už na ty fotky ukládám taky originály, takže ano, platím si Google Drive, takže mě se to odčerpává z té kvóty. No, evidentně to cílí přesně na tu masu těch lidí, kteří na druhou prostě stranu, fotky neřeší. Zase, ale já bych to tak nehrotil, že jako komprese znamená, že tam je nějaká 30% kvalita JPEGu, tak to samozřejmě není a i na Keynote jsme viděli srovnání dvou slajdů, kde byl originál a ten, který prošel kompresí a prostě
99% to lidí, uživatelů, to nemůže v nejmenším případě vadit. Samozřejmě už se ozvali nějací fotografové a puntičkáři, kteří prostě celou noc měli fotku přibliženou na 100% a hledali JPEG artefakty. Jo? Tak možná tam některý našli. Ale opravdu to není tak, že když prostě Google komprimuje fotku, takže ji prostě totálně zmrší. Jo? No tak ano, není to RAV. Opravdu to nejsou uložené vaše RAVy, jsou to JPEGy. Jo? No tak prostě na to jsou ta jejich klasická úložiště. No. Jo. Zůstanu na OneDriveu. Jo. No, tam můžu taky sdílet a všecko. A určitě, tak a, určitě. A paráda. Co jsme tam měli dál, tak takový třeba maličkost, která mě přijde hodně podstatná, tak ta se týkala map a možnosti použití offline, že se rozšířila ta možnost offline využití, včetně navigace offline. Hlasové navigace, takže tam jsem hodně zvědavý na tom, jak to teda bude fungovat s tím ukládáním mapa těch výsečí a všeho, nebo co člověk si tam bude moct vybrat, aby se mu uložilo. Ano, ano. Ale tohle to snad bude nějak zvládnuto. A mně se na tom ještě víc líbil v těch mapách, že vlastně offline fungoval i vlastně vyhledávání míst, takže nějaká databáze pojí našeptávač míst. Přesně. Jako bylo to takový nějaký krok, který se dal čekat, protože tady máme konkurenci, máme tady třeba mapy hír, které už jsou i na Androidu a fungují offline, můžete si stáhnout, že jo, mapy a takhle. Takže v českém měřítku tady máme Seznam, že jo, který bude chtít nabízet i offline mapy zbytku světa. I když no, slíbil třeba loni tu navigaci a ta pořád ještě není, takže uvidíme, jak tady s tímhletím to bude dál, ale díky té navigaci si myslím, že získají zase dost jako příznivců, třeba i tady jako po té Evropě, kde furt řešíme ten roaming a podobně, kde pořád ještě je docela odbyt díky tomu pro automobilové navigace, tak si myslím, že ten biznis s těmi autonavigacemi se tím to tak nějak už úplně zadupe do země. No. Takže to byly mapy, no a postupně se dostáváme k tady té věci asi už, když se na to tak dívám. Protože pak tam byly nějaké ty věci pro vývojáře a tak, tak jako jo, něco se tam objevilo. No ale pak přišla věc tady na cardboard. No, věc papírovou, kterou teda tam Google rozdal vývojářům v nové verzi. A vleze tam šestipalcový telefon. Takže mě pobavilo, že teda jako tak jo, dostanete cardboard a tak jako dobrý. A teď a co dál, že jo? A vývojáři čekali, že jako každoročně tradičně dostanou teda nějaký ještě, já nevím, Chromebook nebo telefon nebo něco, protože ty vstupenky na to jsou opravdu drahé a vždycky ale to byla taková jako satisfakce. Musíme si uvědomit, že my natáčíme ale po první keynote, ona je vždycky druhá a v případě a třeba, IO i ta druhá konference je dobrá, takže jo, jako tak třeba se tam dočkají, ale je fakt, že tam teď se hodně jako mluvilo o cardboardu, jakože teda o tom prostředku pro virtuální realitu, který mají skoro všichni, protože je to levný a dostupný a vznikly nové projekty, jak tedy ten cardboard dostat jako do škol, že si tam budou moct lidi prohlížet, teda děti prohlížet nějaké ty exkurze tak nějak virtuálně. Ano. A pak tedy tam byl ještě ten projekt Jump, jak lehce, jak vytvářet obsah. Ano, pro vytvářet obsah. Tento cardboard. Tak jsem se na to pobaveně podíval. A? Říkal si jako proč? No to je úplně jednoduchá odpověď. Jako já si myslím, že tak to opravdu je. No jako proč se to Google tomu tolik jako věnuje takovéhle papírové krabice? O co jde? Jde o tento kus papíru, nebo jde tady které o toto? No, jde a v tom o ten software. Jde tady o tohleto. Ne, toto nic, to je papír, se, to může jako být z plastu, ano, z čehokoliv, to je tak papír. Jasně, tohleto představil Google loni jako hračku, srandu pro vývojáře, fajn. Během roku teda se na to objevilo v nějakých pár aplikacích, že se můžeš dívat tady tímhletím jakože virtuální realita, jo? Že si to můžeš zkusit, co to asi obnáší virtuální realita. Že je to levný, že si to můžeš za pár desítek korun objednat někde z Číny a tak případně jako vyrobit sám, jo, je to open source návrh. Jakže jako, no ty čočky, nevím, no taky lupy by si musel tam. To jako koupíš taky od Číňana, no. Jo, ale že teda jako si to můžeš zkusit, no tak jako fajn, dobrá sranda. Ale
tady z Google jako cítím, jako kdyby věřil, že toto je jako platforma nějaké budoucnosti a že tohleto, že by jako lidi mohli časem nějak používat jako i vážně. Ale ne toto, pro boha. Ale tak... Ale musíš, no, musíš, jako na to no, si člověk musí dívat trošku v širším kontextu. Jako tady lidi zapomínají třeba na Project Tango. Co je Project Tango? Představ si, že bys měl Project Tango telefon, který má všechny senzory, který mají tu Oculus Rift, HoloLens, no. Všechny ty senzory má... Když ji dáš tady do této krabičky, opět, ta krabička, to je prototyp. Je to prototyp lacinej, je to způsob, jak softwarovou, opakují softwarovou technologii Google dostat k co nejvíce lidem, tam ji otestovat, tam se k ním hrát, aniž by Google musel investovat miliardu dolarů do dalšího nejistého deviceu typu Google Glass. No, no to nemohli investovat miliardu dolarů, protože to bylo tak drahý, že si to ti vývojáři zaplatili sami. No to, ale... zdaleka, ale podívej se. Teď je to no. Klasický kukátko, že se vám tam spustí obsah, vy koukáte. Ale, všiml si z toho výřezu. No. Zatím se nepoužívá masivně, jako, ale klidně se může používat a kdyby tohle byl telefon s tangem, tak tady máš prostě otvor, kde mohou být všechny ty patřičné senzory infračervené na ohmatání okolí a v tu chvíli by z té papírové krabičky bylo v podstatě už mnohem schopnější zařízení. Nicméně já říkám, já si myslím, že celý tento projekt vznikl jenom proto, aby si Google na velkém vzorku mohl testovat svoji vlastní softwarovou technologii pro virtuální realitu, aniž by musel vytvářet nějakou drahou ekonomiku a nějak se zavazat. Když toto selže a bude to totální fail, tak to Google nestojí naprosto nic. Když by vyrobil další Google Glass, který by mu selhal, tak je to už průser. Já si myslím, že tohle je věc, která je až taková nebezpečná, ale taková úplně podkopávající teďka narůstající trend virtuální reality. Protože tohleto si může zkusit každý. Dá tam telefon, dáš tam telefon za 20 tisíc, novej všechno. A ten softwarový základ není ani schopnej toho, aby ti tam plynule zobrazil pěkný obraz. Jako jo? Takže kor, když je to takováhle slátanina z papíru... Protože si neměl ten prostě... telefon, ale neměl si telefon certifikovaný pro virtuální realitu. Představ si telefon... Měl jsem tam Galaxy S5 teďka. Ano, ale pokud vím, tak ten nemá s virtuální realitou nic společného. To je drahý telefon, ale nemá jediný senzor pro virtuální realitu. Kdyby to byl telefon certifikovaný pro Tango, který má prostě, infračervenou 3D kameru. Protože tohleto si koupí teďka všichni tyhle masa lidí, nastrkají do toho ty telefony, pustí si tam tu aplikaci ten cardboard a uvidí, jak je to strašný. Takže tohleto za těch 10 korun nebo kolik to stojí, tak to prostě hodí do koše, nebo to založí do šuplíku, že to možná někdy ukáže ještě někomu, no ale už si na to nevzpomene. Je to, jako způsobí to, že lidi si to zkusí, zjistí, jak je virtuální realita úplně na houby, jak je to nekvalitní, jak je to o ničem a strčí to do šuplíku a už to nikdy nevytáhnou, dopadne to jako 3D televize. Nejdřív wow, zkusíš si to, ale potom jako... To mi nestojí za to mít vůbec na hlavě ty brýle, protože co, jako no tak... Já nevím, tam, já teda neznám jako, jediného člověka, který by si koupil Oculus Rift, znám hromadu lidí, kteří mají... No Oculus Rift se ještě neprodává, devky, jo, ale tak devky, to jako... To zase nemůžeš a jsme jako... u toho, no, Oculus Rift se neprodává, nevím, jak bude naceněný, bude drahý, nikdo si ho nekoupí. To tam máš prostě milion lidí si to koupil. Když si tohle to dáš na hlavu, tak ti tam cuká v obraz, doví co všechno. Oculus Rift, když si dáš na hlavu, tak máš okamžitě, seš ve virtuální realitě. Ten pocit je naprosto úplně jiná liga, jako jo. A když si Oculus Rift koupíš k nějaký herní mašině a podobně, tak máš naprosto jiný zážitek ze hry, a dá ti to smysl, dá ti to motivaci investovat klidně několik tisíc korun. No, tady určitě, ano, ale, tady nemůžeš, ale si koupíš no. za pár šupů věc, ano. která ti ukáže, že to smysl nemá. Ale já opakuju, že to hračka na jedno použití. Já opakuju, jako opravdu ano, jestli toto někdo se nás Oculus Riftem, tak jako... Ale tak jako co, no tak jako tady budeme čekat, právě, jako fajn, toto... oni to nějak standardizovali, aby ti Číňani mohli to vyrábět z plastu nebo něco, ale pořád tam je základem nějaký ten telefon, nějaká ale univerzální ne. aplikace. Teď je to telefon, ale základem, když by to bylo Tango, a teď nemluvím o tabletu nebo telefonu Tango, ale o hardwareu Tango, prostě o čištěným spoji. No tak to bude stát stejně jak ten Oculus nějaký... Rift. No. Ano, ale rozdíl bude v tom, že Oculus Rift, co je to Oculus? Oculus Rift je helma, pro které existuje pár her, zkoušelo si pár lidí, vývojářů. Google má tu úžasnou moc, že si nyní může na velkém trhu díky této laciné krabičce a výkonu běžného telefonu otestovat právě, jestli to za to stojí. Představ si, že by šel cestou HoloLens nebo Oculus Rift. Musí vyrobit drahý zařízení. Roky ho bude přes různý devkity šířit k uživatelům jako Explorer Edition u Glass.
pak to uvede na trh a zjistí, že to bude muset stát $1,000. No ale on to teda dal milionům uživatelů, ale ti milioni uživatelů, ti budou zklamaní, protože to vypadá tak, jak to teď vypadá. Strčí si do toho ty svoje staré telefony, strčí si do toho právě to, co zrovna mají, nebudou mít to, no, ale tam toho, tak jako, jo, a ten uživatelský zážitek bude takovej, že na to zapomenou, řeknou si, ha, sranda, no tak dobrý, ale jako použitelný to není. Já jsem do toho strčil jako telefon, nejprve tady Tomášu výkonnější a byl tam, prohlížel jsem si virtuální kanion a líbilo se mě to. No to bylo úplně otřes, měl jsi na hlavě Oculus Rift. Já jsem Oculus Rift, tohle mě přišlo úplně stejný, já jsem tu první generaci Oculus Riftu, tohle mě přišlo úplně stejný. Byť to mělo úplně stejné rozlišení. Možná jsem trošku ovlivněn tím, že jsem měl před měsícem na hlavě Oculus Rift poslední generace a taky HoloLens. A to je něco tak strašně nesrovnatelného, ten zážitek, že... No ale to je logické. Jako přece nebudeme srovnávat toto tak jako s HoloLensem. Je potom ta výhoda toho Google, že tím osloví, já nevím, 100 milionů lidí, když to stejně ten zážitek z toho není. Když tak to, třeba, když ten, jako... třeba ten, že prostě Oculus si nekoupí zdaleka každý. To ne, ale už ten vývoj, jak je těsnej, a ty jsi to právě říkal, jako jo, že fajn, že si to Google může pachtit po svým a podobně, ale Oculus, že teda tady několik let vyvíjí a je tady jenom pro to pár her, ale to zase stojí za to, ten vývoj je dobře, tam těsnej, ale, dobře, tak já to vemu svou optikou. A mě potom, hry nezajímají. No. Já hraju hry, které o Oculus Riftu se hrát nedají, protože z toho real-time strategie klasický. No. Tady mě Google slíbil, že proto bude obsah na YouTube. Ty se budeš jako koukat na YouTube takhle, ty vole, se s nějakou... Ano, no to, ty ano. Přesně, já požívám jak s těma 3D brýlema úplně u televizí, je to otrava. Na obyčejný to video se podíváš na displej a ne, ani tě nenapadne, aby si šahal někam, dával si tě co ale na oči, jenom kvůli vůbec. Srováme jabka s ruškama, to si myslím, že to je úplně co jiného. Tohle by spíš srovnával, co se týče těch explorations a vůbec prohlídek natočených pomocí těch jumpů, tak to bych srovnával, že to bude něco jako Street View na steroidech. Ano, jestli vás nebaví Street View, nikdy jste se nikde nekoukali. Například s tímhle prohlížet Street View mě přijde jako boží nápad. A spíš budu Street View prohlížet s tímhle za $5, než abych si na prohlížení Street View ve virtuální realitě kupoval nějaký prostě Oculus Rift za $500. Budeš prohlížet tak, že prostě koukneš na monitor, hlejmeš myší nebo tady prstem a prodíváš se po okolí, jako maximálně teda to uděláš takhle s mobilem. Ale to funguje, myslím, už doteď. No, teď funguje, no, ale rozhodně nevím, co by mě mělo motivovat k tomu, abych teda jako si dával něco před oči a hejbal hlavou, tak když to můžu dělat tím mobilem, vidím to na tom displeji, Street View si prohlídnu a je naprosto zbytečný. Stejně jak si dávat 3D braille, jako u té televize tě bude otravovat, dávat si tohle, protože ten dojem za to nestojí. Ne, můj dojem z toho, když jsem si pustil na tomhle Google Earth, že se mi to líbilo víc než na monitoru. Mně se to líbilo, ano. Protože ti to prostě uzavře a vidíš tu celou scénu a mně se to líbilo, já za to nemůžu, mně se to opravdu líbilo. Tak Davidovi se to nelíbilo, tak je to jednak jedný. Vy v diskusi klidně se pohádejte, řekněte, jestli to má smysl nebo ne. Ale určitě bych to jaksi kvůli jednomu člověku, který si myslí, že sežral všechno moudrost světa. Kvůli jednomu člověku, který je toho nadšený, protože to dostal tyho na Google IO Extended, tak já nevím. Ne, protože to je dostupný. Já to takže to je dostupný. No. Já neznám člověka, který by si koupil Oculus Rift vývojový verzi. No. Neznám. No ne, tak jasně, tak jako je to vývojová verze, teď to přijde na trh a uvidíme, jak se to jako bude vyvíjet, jo, taky tady není Oculus Rift samotný, že jo, máme tady třeba tu věc od Sony, jako PlayStation 4 a podobně, to jako, a co udělá HoloLens, to jsem teprve zvědav, protože tam vidím jako ten potenciál ještě daleko větší, jako, ale tak no, nechme to bejt, radši. Tady už jsme se asi dohádali dost, nevím, jestli to nakonec nějak nevystříhneme, ale pojďme ještě dál na Google I.O. Aha, dál. No, ono už tam vlastně dál nic moc ani není. Dál tam byl ten druhý den, bohužel ta přednáška se koná dnes ve čtvrté, v pátek, kdy točíme, takže na to už se musíte kouknout sami a my bohužel netušíme, co tam všechno bylo představené, nicméně ta druhá keynote je většinou věnovaná serverům, ale třeba i Chromu, a tam je taky hromada potenciálních novinek, spouštění androidích aplikací Chromu na Windows a tak dále. No nevím, no po celý takový dojem, jako na konci třeba Google ještě zhrnul teda ty svoje projekty jako ty balóny, anebo ty auta, jakože fajn, to jsou ty nové směry. A tak jakože řekl, tak děláme na tom, takhle to vypadá, tohle to umí a tak jako dobrý, jo. Zase jako nic nového a z celé té přednášky jsem měl takovej dojem, že je Google strašně opatrný.
že se nepouští do ničeho jako už toho experimentálního, což se zase od něj tak nějak čeká, dělal to v minulých letech. A i ten přístup k tomu softwaru, třeba k tomu Androidu, nebo i přístup k tomu, to krásně jako ukazuje tu strašnou jako opatrnost, jako bojíme se do něčeho. Tak mě přijde jako... Nebo jako něco, jo. Tak máme tady jako... rozjetý projekty, teda nějaký auta, nějaký balóny dobrý, tak jako to už jsme si spočítali dřív, tak do toho teďka tlačíme, ale jako taková ta, takovej ten hype té mladé technologické firmy je úplně jako vyhaslej, bych řekl, no. Takovej jako, že... To mluvíš o tom Google, který tady 6 let testuje auta, měl tady nějakých 11 bouraček za tu dobu, je jo, zdaleka nejdále technologicky. Je nejdál, jo, ale tak je ne, to jako, já si myslím, to, že to je ještě určitá to... forma rozmazení, že člověk má pocit, že prostě ano, že už je takový jako cirkusový efekt, že prostě Google každý rok musí představit nějakou novou opičku, která umí nějaký nový kouzlo, přestože to je úplně k ničemu. Já jsem zase rád, že Google se prostě chová racionálně a že má svý stanou svý totálně futuristický projekty, jako třeba auto bez řidiče, což prostě, já nevím, co má být futurističtější. Ne, je to fajn, je to má jako... balóny, což je trošku to... uchylná technologie, ano. Taky futuristická. Já říkám, tak, že tohle jako... je jako dobrý, ale je to, je to už nějakých jako kolejích s nějakou tou vizí a všechno dobrý, ale jo, čekáme jako, no... takový to, hele, tak koukněte, tohle to nás jako napadlo, jako jo, co vy na to, pojďme se o tom jako tenhle ten rok bavit a zase jako za rok se sejdeme a uvidíme, jak je to na nic, nebo jo, no, jako uvidíme. Jo. Já takovýhle, zase, no, jo, zase, jo, takový ten tady, jaké projekty takové má třeba Microsoft? Já nevím, tak třeba typicky HoloLens. No ano, jako, to je ta jedna ale, věc. Dobrý, ale od Microsoftu to nikdo nečekal. Microsoft je, že jo, ta firma zaprděná, že jo, která teda si tady má svoje Windows Office a nějaký cloudy a od toho by to nikdo nečekal. Teďka se trošku dere dál do toho, ale od Google právě jsme, jo, to je firma, která tímhletím se tak nějak jako proslavila, že prostě střílí klidně naslepo, svoje služby dělá, no. Tak, že to ale prostě to pak otevře, do... pak to zase zavře. No. Ale to já právě nechci, aby tohle dělala, jo, poněvadž ono je docela těžký se pro něco natchnout, ale... když nemáš, jestli to právě nezavře za ten rok, takže já jsem právě rád za tento přístup. No, já si myslím, jako, že už, je, už si Google prošel tou pubertou a už se chová jako dospělý a no, stále má firma, prostě, ohromný jako, futuristický která... věci, ale věci, které fakt spíš jako dávají nějaký smysl. A není to to prostě ta cvičená opička, která ti ukáže nový šatečky. Já už to není prostě ten mladý, takovej ten... Ale o tom se v biznesu nerozhoduje, že jo? Investoři no, nechtějí wow peníze, efekty. Jasně, tak peníze na prvním místě, no hlavně sbírat ty informace a peníze a prostě být ta velká nadnárodní korporace, která to má všechno pod palce. No ano, poněvadž jenom to, jenom když bude tu velkou vydělávající korporací, nás která může má, všechny ovládat a pouštět na nás chemtrails. Která má spokojené investory, tak to znamená třeba to, že mě nezruší úložiště s fotkami. Mám tam prostě fotky za 20 let a nerad bych o ně přišel. Jo, to já jsem trochu přeháním, ale je pravda, že třeba jsem fakt byl letos trošku zklamaný z té první keynote, tak třeba ta druhá. Uvidíme. Ano. No jo, tak jsme se dneska trošku pohádali, snad jsme nebyli možnou. No ještě, že je pátek. Hele, uvidíme se zase za týden, i když kdo ví jak, protože já odlétám na Computex, takže doufám, že tam najdu dostatečně rychle. A tam budou jistě ty úžasné futuristické ano, věci. Tam možná. Bude věcí, tak doufám, že tam budou dobré uploady, abych nějaká videa zase poskytla. Třeba se sejdeme tak nějak virtuálně z Tajvanu příští týden, ano, a když ne, tak to tady zvládnete nějak. Když by se ti zadařilo, tak na Tajvanu udělej nějaké sférické panorama, abych si ho mohl prohlédnout na svém cardboardu. Jo, že bych sebou vzal 16. Ne, pozor, v cardboardu můžeš samozřejmě projíždět i panorama, které vytvoříš Androidím telefonem, taky to sfér panorama. To mě jinak jako ještě pobavilo na té tiskovce, jakože Google spolupracuje s GoPro, že tam můžeš teda v tom projektu Jump, jako ty panoramatické věci. Tohle, já bych být GoPrem, tak s Googlem velice rád spolupracuju, teda opravdu, protože na jednu věc, aby si člověk musel koupit 16 kamer, to je opravdu... Ne, ale tak jako je jasný, že ten jump není dělaný, jako to není B2C, to je B2B. A vím, jo, to zase jako ano, nebude si soukromá osoba kupovat 16 GoPro. Ale je fakt, že bych se nejde, kdyby to GoPro teď začalo ve velkém teda jako propagovat jako novou nadějnou technologii, protože z toho musí mít dobré kšefty. No ne, tak víme, že GoPro chce dělat vlastní 360 stupňovou kameru a předpokládám, že to nebyl ten jump, jako jo, ono chce dělat nějakou spotřebku. Toto není spotřebka, to je opravdu pro nějakýho obra, který chce udělat nějaký virtuální film nebo něco takového. No, jo, tak to je prostě ještě závěrečná odbočka k 360 ano. stupňovým videím. No, ale teď už se opravdu rozloučíme a za týden tedy. Ahoj. Ahoj.